Sparta vyhazuje do středního pásma. Teď se nesmí hrát. Viktor Uchtl podle mě mohl vidět periferně a teď ta zloba vítkovických hráčů možná na místě, ale Lakatoš už to přehání. Skozené rukavice, to už je zbytečné v tomhle okamžiku. Navíc proti Němečkovi, který se ani nemohl pořádně bránit. Vůbec se nechtěl prát, vystřelil sice po, ale byl to úmysl. Jediný, co to je, tak je to úmysl na druhé straně. Laky rovně vítne jako magor. Chce se prát, řeže ho, on se nebrání, řeže ho na zemi. Takže Sparta za mě nic a vy dostanete bura. Dostáváme bura, jo? Ano. Už si spolu se chytli, ne, a nemůžeme dostat bura, ne? Stále. Musíte dostat bura. Dostanete 5+ OK. Dostane bura, budete jít na ustavení, jo?